Krásný dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu Studio Stella Krimi a tentokrát se společně podíváme do roku 2000 na Floridu, kdy 16. prosince začíná náš příběh, kdy Mike se domluvil se svým kamarádem a velice dobrým známým rodiny Brianem, že společně pojedou na lov kachen, protože to oni dělali často a rádi. A Mike se velice těšil, protože cítil, že v poslední době je v jeho manželství spousta problémů a nevyjasněných otázek. A právě 16. prosince 2000 bylo výročí 6 let od svatby Mikea a jeho manželky Denise. A tak se těšil, že večer půjdou na večeři s Denise a leco si vyříkají a možná se jim podaří znovu zažehnout jiskru v jejich skomírajícím vztahu. A tak se těšil, byl to příjemný den. Jel tedy se svým přítelem a měl se vrátit večer. Když se nevrátil, jeho manželka Denise začala panikařit a obvolávat všechny své známé. Všem ale tvrdila, že Mike odešel ráno lovit sám a doposud se nevrátil. To, že tam byl Brian, jejich přítel a známý rodiny, věděla pouze Denise. Policie začala po Mikeovi pátrat a vydali se po okolí a na místa, kde on chodil rád právě lovit. Denise samozřejmě zalarmovala i Briana a Brian společně s jeho otcem, který měl také Mikea rád, se vydali na různá místa, kde právě společně dříve lovili. A byl to právě Brianův otec, který hledání po Mikeovi nechtěl vzdát. Skutečně našli Mikeovu loď a ta loď byla opuštěná a byla na jezeře. Tohle jezero je zvláštní, má tam také spoustu míst, které jsou spíše močálovité a také tady žijí krokodýly. Jsme prostě na Floridě. Nenašlo se nic kromě Mikeova auta zaparkovaného u břehu a jeho lodi. Nikde nezůstaly žádné stopy a tak si všichni mysleli, že se zřejmě stala nějaká nehoda a Mike se převrátil a spadl do jezera, kde hrozilo, že utonul a nebo že ho právě napadly krokodýly, alikátoři. Většina obětí, které se však ztratila anebo utonula na tomto jezeře do několika dnů vyplavala. A pokud jí aligátoři anebo napadnou nějakého člověka, nikdy ho nesežerou celého. Vždycky zbyde aspoň nějaká část těla, která se objeví a vyplave. Tohle se však v případě Mikea rozhodně nestalo. Ani po několika dnech. A tak někteří příslušníci policie pojali podezření, že možná situace není taková, jak se zdá být, a Mike v jezeře není. Bohužel se to nedařilo prokázat. I jeho maminka Cheryl si právě toto myslela, protože moc dobře věděla, že je chladný den, že v zimě krokodýly příliš nežerou, naopak spíše spí a hibernují, kolikrát také i s tlamou nad hladinou ve zmrzlých vodách. Tak bylo velice napravděpodobné, že by Mikea skutečně napadli a sežrali. Jak policie zjistila, Mike před svojí smrtí uzavřel další životní pojistku a to na 1,5 milionu dolarů. Mikeova manželka Denise nějak veřejně nevystupovala, protože se doma starala o svoji malou dceru, které bylo 18 měsíců, Ansley. Protože na Floridě je zákon, že člověk musí být nezvěstný 5 let, aby mohl být prohlášený za mrtvého.
A tak právě Brianův otec, který měl Mikea velice rád, měl starost o to, aby Denise byla schopná zaplatit všechny své účty a tak využil veškerých svých známostí, aby jí pomohl k tomu, aby se Mike prohlásil za mrtvého do půl roku. Nicméně přesto k tomu bylo nutné mít nějaké důkazy. A tak se najednou prapodivně začalo na jezeře objevovat tu a tam něco, co mělo patřit Mikeovi. Nejprve se objevily jeho velké rybářské montérky spojené s gumáky. Taky se objevila jeho vesta. Také se objevila baterka, která však svítila, což bylo velice nepravděpodobné, že pokud by tahle baterka byla ve vodě 6 měsíců, že by pořád ještě svítila. Také jeho tady ty rybářské montérky nebo galoše, nebo jak se tomu říká, které byly vlastně vysoké gumové boty napojené na takovou soupravu jako montérek, byly nedotčené. Nikde nebyla stopa žádného zápasu, žádného kousnutí, ale také ani žádná stopa DNA. Zázračně se ve vodě objevil i jeho lovecký průkaz, který byl i po 6 měsících nerozmočený úplně, to znamená, že byl čitelný a dalo se tedy určit, že patřil Mikeovi. Policie měla pocit, že tyhle ty všechny věci na jezero někdo narafičil. Bohužel neměli žádné stopy a důkazy o tom, že by Mike zmizel anebo zemřel nějakým jiným způsobem, než jak se to snažili všichni prezentovat, tedy nehodou a utonutím na jezeře Močálu. A tak se stalo. Mike byl prohlášený za mrtvého soudem a Denise zdědila velké pojistky. Byly celkem dvě. Stala se z ní bohatá žena. A dál život pokračoval a uběhlo několik let a Denise si začala románek s Brianem, tedy se svým přítelem a tehdejším nejlepším přítelem svého zmizelého manžela Mikea. Brian se dokonce rozvedl se svojí ženou, kterou znal také ze studií, a vzal si Denise. Žili spolu společně v jejím domě a vychovávali Mikeovu dceru. Je nutné říct, že se všichni velice dobře znali. Mike s Denise se znali už od střední školy a měli se rádi. Byli vlastně zamilovaní už jako dospívající. Mike hrál fotbal, Denise byla roztleskávačka, kamarádili se s Brianem, byli nejlepší přátelé. Brian začal chodit s Katy, Katy se přátelila s Denise, takže tyhle ty dva páry se dobře znali a často se navštěvovali. Ale až v roce 1996 začali spolu intenzivně chodit ven. Později při výpovědi Brian uvedl, že to bylo opožděná puberta, že tady to chození do barů a na různé zábavy mělo spíš proběhnout, když chodili na střední školu nebo na univerzitu, ale oni začali žít tímto společenským životem až kolem třicítky. Při jedné takové příležitosti, když šli na koncert a Katy parkovala jejich vozidlo, které patřilo jí a Brianovi, a Mike parkoval jejich vozidlo, které patřilo Mikeovi a Denise, tak tihle dva už na ně čekali a začali spolu flirtovat. Ten večer se na sebe začali dívat úplně jinýma očima a když bylo po koncertu, Denise si s Brianem volala, flirtovali spolu, dokonce spolu měli i velké a vášnivé telefonické hovory. Začali si románek. A to nás znovu vrací do příběhu, kdy Brian se svým kamarádem velice často chodil na lov a Mike se mu svěřoval, že už mu to doma prostě neklape.
Mike si stěžoval, že se ho Dennis vůbec nevšímá, nedotýká se ho a že už spolu vůbec nejsou intimně. Řekl, že si myslí, že Dennis určitě někoho má a také, že si všiml, z jejich bankovního účtu mizí peníze, že je Dennis vybírá z automatu. To bylo proti tomu, co si oba dva domluvili. On měl pocit, že možná začala brát nějaké omamné látky, anebo že se s někým něco začala. Brian se ničeho neúčastnil, jen ho vyslechl. Nevstupoval mu do těchto rozhovorů a úvah, protože moc dobře věděl, co se děje. Moc dobře věděl, že Denise vybírá peníze proto, aby mohli někam spolu odjet za zábavou a aby spolu trávili čas. Byl rád, že mezi Mikem a Denise nic intimního není, protože to byl právě on, kdo s Denise spal. Je to jako velká zrada přítele. Nejen, že mu chodí za ženou, ale dokonce má prsty i v jeho zmizení. Protože Mike měl víc a víc podezření a nebyl doma spokojený, chtěl si s Denise promluvit. Tlačil na ní. Denise byla více a více nespokojená se svým manželstvím a tak si probírali s Brianem různé varianty budoucnosti. Denise se nechtěla rozvádět, protože se nechtěla dělit o výchovu jejich dcery a také se bála, že by byla bez Mikea na mezině. Mike byl bohatý, protože hodně pracoval v realitní oblasti a byl úspěšný. Co by jí však zbylo, pokud by se rozvedli? Brian Denise miloval a také chtěl, aby žili spolu. A neměl problém, aby se rozvedl se svou manželkou. Jenže, jak se zbavit Mikea? V úvahu přicházelo několik možností. Jedna z variant byla, že by došlo k fingovanému přepadení Mikea v práci, protože dlouho pracoval do noci a mohlo se stát, že by tam vlezl zloděj a Mikea by přitom zavraždil. To však si Denise nezdálo, protože se bála, že by začalo policejní vyšetřování a policie by kolem toho čmuchala. Další variantou bylo, že by oba dva páry jeli na výlet lodí, předstírali by, že měli nehodu na vodě a do vody spadl Mike a Kathy a oni dva se zachránili jako přeživší z těchto párů. Denise se bála, že by kolem toho bylo opět mnoho otazníků a Brian si nakonec uvědomil, že nedokáže ublížit matce svých dětí. Takže nakonec se rozhodli pro variantu, že Brian pozve Mikea na lov a tam se ho zbaví. Tam ho strčí z lodi a nechá ho osudu aligátorům. Z téhle konspirace vlastně vychází dobře Denise, protože veškerá uvozovkách špinavá práce patří Brianovi. A tak se stalo. Původně se měla tahle akce ukončení manželství, akce Mike, ukončit už dříve v prosinci. Ale něco neklaplo a tak to Denise odvolala. Další náhradní termín byl 16. prosince, protože dával lepší možnosti pro případné alibi. A tak se stalo. Mike odjel na lov, setkal se s Brianem, každý jel svým vozem a jeli na jezero. Brian mu řekl Mikeovi, ať mu nevolá, že má vybitý mobil. Pravdou však bylo, že nechtěl, aby později nebylo na účtu telefonním vidět, kde se připojil k jaké telefonní ústředně a věži. Dojeli na místo, sedli si do takové malé vratké kánoje, která však byla uspůsobená na to, aby tam šel dát motor, a vyjeli na jezero. Předtím ještě Brian Mikea přesvědčil, ať si vezme tyhle ty své velké rybářské boty,
gumáky nebo galoše, jak se tomu říká. A to proto, že si myslel, že když schodí do vody, snadněji se utopí, protože bude velice neobratný v tomhle oblečení a nabere vodu. Oba dva byli takto oblečení. Mike souhlasil, měl lov kachen rád a tak se společně vydali, tak jak si domluvili. Seděli v lodi, povídali si a najednou Brian začal předstírat, že má nějakou poruchu na lodi. Mike stal a Brian ho strčil do vody. Mike byl vyděšený a nechápal, co se to děje. A opravdu měl ve vodě potíže, protože se tam špatně pohyboval. Začal si sundavat bundu, vestu a právě tyhle rybářské kalhoty. Protože z vody trčely nějaké stromy a větve a křoví, doplaval k ním, chytl se a v šoku křičel, co to má znamenat. Brian s touhle variantou nepočítal, myslel si, že se Mike utopí a tak nevěděl, co měla dělat. Mike panikařil, Brian, jak později uvedl u soudu, také spanikařil. Tak popojil z lodí, vzal svoji loveckou zbraň a Mikea zastřelil. Poté přijel s lodí k němu, vytáhl jeho tělo do lodi a vytáhl ho do svého vozu, do svého pick-upu, kde ho měl kufru. Vydal se směrem domů. Už měl strach, že nabral zpoždění. Musel se dostavit domů včas, aby si zařídil alibi se svým tchánem. Jako alibi si totiž domluvil, že společně pojedou odpoledne na lov. Den předtím šel se svojí manželkou Katy Brian ven na večeři, opil jí a do nápojů jí také vmíchal nějaké léky, aby spala do té doby, než se vrátí z lovu s Mikem. A tak, když se vrátil domů, Katy ještě spala. On si zalezl zpátky do postele, později vstal, zavolal z domu z pevné linky svému tchánovi právě proto, aby měl alibi a jel se zbavit Mikeovo těla. Když vycházel po cestě od garáže, všiml si, že mu z auta kape krev. A tak vzal hadici, ostříkal to a jel se zbavit Mikeovo těla. Jel asi 60 mil na místo, které bylo odlehlé a tam ho zahrabal a zakopal do takových míst, která byla opuštěná také poblíž vody. Vrátil se domů a začal, jako kdyby se nic nedělo. Denise večer začala obvolávat všechny, kdo by mohl vědět o tom, kde se Mike nachází. Byli tak domluvení. Jak jsem říkala, Brianovo otec měl Mikea velice rád a tak to byl právě Brianův otec, který trval na tom, že ho pojedou s Brianem hledat. Nechtěl to vzdát a Brian velice dobře věděl, když přijel k tomu jezeru, že tam Mike není a že ho pár hodin předtím zabil. Jak jsme říkali na začátku příběhu, zde uběhlo několik měsíců, než byl Mike prohlášený za mrtvého. Mike byl velice vlivná osoba a hlavně to byl velice dobrý člověk. Jeho maminka se nemohla přes tuhle ztrátu přenést a tak neustále psala do nějakých novin, poprosila někoho na sociálních sítích, aby jí pomáhal s hledáním. Vybrala peníze na to, aby měla různé billboardy a aby stála několik let na rohu různých ulic s transparentem "Neviděl jste někdo Mikea?" Bohužel ji nikdo nechtěl vyslyšet. A tak šel čas. Denise s Brianem žili spokojený život a užívali si peněz, které získali z Mikeovo pojistky. Dostáváme se do roku 2015, kdy mezi Denise a Brianem vrcholí krize. Denise se s Brianem chce rozvést, protože má pocit, že už si nerozumí a také tvrdí, že Brian je závislý na sexu.
Tenhle příběh má velice zajímavé rozuzlení, protože Brian opravdu je na Denise závislý a miluje ji. A tak jednoho dne, když se ráno chystala jet na univerzitu, kde pracovala jako účetní, sedla si do svého vozu a ze zadních sedadel se na ní vyřítil Brian se zbraní v ruce. Donutil jí, aby s ním jela na odlehlé místo. Denise byla vyděšená, ale podařilo se jí chladnokrevně dojet do nějakého obchodu, kde zaparkovala. Doufala totiž, že pokud budou na veřejném místě, Brian se uklidní, anebo pokud by něco udělal, okamžitě bude dopaden. Po rozhovoru s Brianem, kdy se trochu uklidnil, ho nakonec dovezla k jeho vozu, on se vystoupil, omluvil se jí a poprosil jí, aby hlavně neříkala nic policii, což mu Denise slíbila, ale okamžitě jela na policii. Když si Brian bral nějaké věci z jejího vozu, všimla si, že tam je igelit a také kanistry Sava. Předpokladem je, že se jí Brian chtěl zbavit a pak zbavit vzorku DNA právě tím Savem. Tenhle incident mezi Denise a Brianem se odehrál v roce 2016 a Denise nelenila a okamžitě jela na policii, kde nahlásila, že se jí snažil unést a ohrožoval jí a chtěla soudní příkaz. Vlastně trvala na tom, aby byl zatčen. Nicméně při výslechu se policie zaměřila také na to, aby prolomila její mlčení, které se týkalo smrti jejího prvního manžela Mikea. Přestože Denise při výslechu neustále tvrdila, že potřebuje řešit Briana, protože se necítí bezpečně, vyšetřovatelé na ní psychologicky vytvářeli nátlak s tím, že moc dobře ví, že Brian je nebezpečný, že to je maniak, že zabil Mikea a teď, že se snažil zabít i Denise. Ona z toho vybruslila a řekla, že teď nebude řešit to, co se stalo před 16 lety. Policisté ji tedy nechali jít s tím, že možná Brian bude k těmto informacím sdílnější. Briana zatkli a soudili ho za únos, napadení a hrozilo tady reálné riziko, že dostane do životí. Ale Brian se domluvil s vyšetřovateli jinak. Udělali dohodu výměnou za to, že nedostane do životí, ale pouze 20 let, podá jim informace o tom, kde se nachází Mikeovo tělo a jak to tehdy bylo s jeho zmizením. A tak se stalo. Brian byl odsouzený na 20 let, řekl policii, kde se nachází Mikeovo tělo a Denise byla v roce 2018 zatčená. Jako za vraždu a jako za nebezpečné spiknutí a plánování vraždy. V té době bylo její dceři 19. Musel to být hrozný šok zjistit, že matka naplánovala a připravila vraždu jejího otce a její nevlastní otec, který vychovával tuhle vraždu, vykonal. Denise byla odsouzená, ale protože žádala o prošetření tohoto případu, nakonec byla zbavena té části žaloby za vraždu, protože nebylo prokázáno, že se toho aktivně účastnila. Nicméně i nadále jí zůstalo téma vražedné spiknutí a plánování vraždy. Doposud sedí na Floridě ve vězení. Je pravděpodobné, že se bude snažit o obnovu procesu. Teď v tuhle chvíli to vypadá, že si odsedí 30 let, její kolem 50. Takže až vyjde ven, bude to stará, nemohoucí žena. Uvidíme, co nám život přinese, ale Mike se dočkal spravedlnosti.
U soudu vypovídala jeho maminka. Byla šťastná, že konečně Majka našli a můžou ho pohřbít. Protože to je věřící žena, vždycky věřila, že Majka najdou. Tvrdila, že při hledání na jezeře jí Bůh řekl, že tam Majk není a že ho najdou. Trvalo to však dlouhých 18 let. A tak nám končí příběh, který vypadal původně jako americká pohádka. Bohužel skončil smrtí příjemného, dobrého muže. Hlavním tématem je zrada přítele a zrada manželky. Denise byla vypočítavá černá vdova. Ale takových běhá po světě spoustu. Přeju vám krásný den, večer, záleží, kdy se díváte, a budu se s vámi těšit na další příběh od Studio Stella Krimi. Mějte se hezky.